Úderem půlnoci se rozsvítily na liberecké multifunkční hale banery s nápisem Home Credit Arena. Změnu názvu oslaví fanoušci libereckého hokeje během dnešního zápasu domácích Bílých tygrů s úřadujícím mistrem ze Zlína, které bude první akcí v nově pojmenované aréně. S unikátní pěveckou show mezi střídačkami vystoupí zpěvačka Eva Farná. Společnost Home Credit propůjčila hale název jako prvnímu podobnému objektu u nás. V rámci této spolupráce podpoří jak další rozvoj arény, tak i více než 30 sportovních klubů fungujících v celém komplexu Sportparku Liberec. Součástí změny názvu je také přejmenování webových stránek. Aktuální informace z arény najdou zájemci nově na www.homecreditarena.cz. Multifunkční hala byla v Liberci otevřena v roce 2005. Každý rok se zde koná až 90 kulturních a sportovních akcí, které ročně navštíví 250 000 návštěvníků.